Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa asi po 1000 letech. A jsem mu tady brácha. Čus. A dneska to bude hra FIFA 15. Jo, takže jdeme na to. Brácha bude vpravo. Ne, bude spolu. Jo, my budeme teda spolu. Už jsme se domluvili. Já vyberu tým, ty vybereš tým, takže já vybírám. International. Takže vlajka bude Španělsko a bude Real Madrid, myslím, jo? A brácha vybere jim, takže jim dej taky, dej třeba, Spain. ne, dej třeba Italia, ne. Dej jim, no, Třeba, nebo dej Německo, dej z Německa Dortmund. kde je Německo? Počkej. Tady Německo. Dortmund. Aha. Nebo Bayern. Počkej, Dortmund. Tady. Já si vyberu, jo. Počkej, já si jdu Budeme růžový. Jo, tak já si jdu pořídit Denis. Jo. Ale my tam ještě nastavíme nějaký minuty a pak se vám ozveme, až to všechno nastavíme, tak pak se vám ozveme. Takže my už jsme to s bráchou všechno nastavili a dali jsme si míč brazuku, takže jdeme asi na to. Jsme s bráchou spolu. To nevím, co to je, mě to nezajímá. Jo, ježíš, brzy se tohle. Jak jsem to dal? Jsi borec. Já to dám vždycky. Ronaldo to dal. Ronaldo? Aha. To je můj nejlepší hráč. Skočíme to. Mě to nezajímá. Kdybyste chtěli druhou sérii, určitě se napište a nahraju. Mám to. Pojď, dolů. Ježiš, sorry. Já jsem když tak ta červená šipka a brácha je ta modrá. Chytil. Pryč. Ahoj, kdybys chtěl. Pojď. Nahrávka. Tady když tak, dole. A můžeš tam nahoru. Jo, máme. On to kopl na lidí. Je, házíš. Dozadu mi to hoď. Počkej, Dozadu. hodně. Jsi mi teda pomohl. Střel. No, Ty tam směl ještě naběhnout. tak dělej. Pojď. Možná, kdyby se mi to nevyšlo na kartu nebo něco, tak když tak bude ještě druhý díl, že bychom teďka zahráli jeden poločas a pak druhý. Co je? Offside? Ty vogo, taková šance. Kdyby to bylo finta, tak by se bylo smysl. Tady, běžím. Pojď. Ježiš. Jo, takže já hazím, to je skvělé, plné. Pojď. Zpátky. Tady vepředu běžím. Tady. Tak si naběhni před branku. Tady, na centr. Hlavička. Střela. Ty vogo. Taková šance. Pojď, chytil. Stavka. Na. Tady vepředu. Bam, šakalaka, jo! Modříč. Takže vy to tam vidíte? Modříč dal dole. Modrič. Aha. Tyjo, úplně krásnýho jsem dal. Přeskoč. Bam, jsem to dodal, já to nemůžu přeskočit. Ale krásnýho. Ale byl to A hrajem, pojď ještě. 1-0 pro Real.
Ještě, Ale- ne, ale moc asi faulu nás- jako ne, ale tak jako něco tam dej. To, ten je pěkně, ale. Mám. Pojď. Au. Už ne! Ježiš. Neměl. Mám to. Tady vepředu jdeš tak? Trochu se nesmí. On to nahraje určitě, koukej. To by bylo jasný. Dobře. Pojď. Mám? Mám to. Pojď, to musíš dát. Střel. Jo! Bém, škoda. Přijá. Jo, vy tam vidíte výsledky. Benzema. Aha. Oh. Zatím natáčíme 6 minut a 15 sekund. Pojď. A ti dám sem. A kurně, já jsem ti to tam chtěl dát, sorry. By si to, jo? Na, pojď. Nemohl jsem to nahrát. Nahraj to. Jo! On tam spadl, já jsem mu pomohl. Dopředu, tady do toho. Bude centr, jo? Kurňa. Kam tam byla klíčku, jak něco. Dobro. Taky pak dáme nějaký ty. Zkusíme tam udělat nějakou klič. 2-1, ale je to. Jo, to Denis, tímhle se dělají kličky, Denis. Tímhle. já vím. Denis, Já už dělám kličky, když půjdu teďka na branku. Nahej. ne ty. Nahej. Na. Sorry. Au, ty jsi mě srazil. Pojď. Jo, uf. Pojď. To jsem já, jo? Mám. Počkej, Do no. něj. Zkus mu dát faula. Ale dobře jsem to udělal, aby nedal centra. Tady? Denis. Co je? Teď já jsem takhle jel. Pak jsem dělal takhle a ono to tam jelo. Hraj. Zkus. Pojď. Faul. Ach jo. 2-2. Nevadí. Proč oni nebudou penalty? To bych jinak dával Denis. 8 minut 30 sekund. Tu vůbec nejdou ty kličky, protože strašně ujíždí. Já zkusím nějakou kličku. Ale když budu mít nic. Nesmí. Dobrý brankář. Ještě, že máme Casilase. Že jo? A hnedka Ačko pryč. Ačko, mačkej. Ačko. On nahrál. Spadl jsem tam. Nevadí. Kevin Campbell. Ne, kdyby byly penalty. Pryč to budeme dávat. Jo. Ačko a doprava. Ačko doprava. Pojď. Jo. Tak, 2. Ještě, že to jdou. A jak to vypadá? Tak. Teďka stopnu a dohráme ten kousek poločas. Takže teď jsme dohráli poločas a vypadá to, že to budou 2 série. Takže tady to asi ukončíme, Jo. protože už bude 10 minut, takže to tady dám na prachu. Takže... My se s váma loučíme a čus.